šestém díle nás čekají se oprase. Tentokrát to nebude žádná 3minutová linka, ale bude to opravdu dlouhý kousek. Když jsem říkal dlouhý kousek, tak asi všichni víme, že jde pravděpodobně o linku 165. Tahle ta linka má to, že se neuvěřili 45 minut nebo nějak tak. A my si ji v dalších dvou dílech, nebo v tomhle a příštím díle si ji zajedeme. Máme na to Solaris Urbino 10.5, ale udělaný její repaint podle reálního vozu 23.11. Tady ty autobusy se často vyskytují na linkách 121, 138, 101, něco takového. Já jsem si to tak nějak zjišťoval a tyhle ty čísla tam byly nejčastěji, takže tam je můžete najít. A ale jestli se na to už nejčastěji, tak to vám přesně neřeknu. Jak jste si teda, jak jsem už říkal, tak jsme na obce Praha jich. No, pojedeme z Komořan do na Háje. Takže projedeme si opravdu dlouhý kousek, budeme tu mít ty dva díly. Máme brzo ráno. Můžeme si tady rozsvítit dokonce v kabině, než vyjedeme. Tady to si proklikáme jenom. Tak. Máme odjezd za minutku 20, máme ještě minutku na to jde tu nástupný, takže proto. 165 háje, to by se dělo. Tady z ty autobusy, ono už je možný, že ty autobusy jsou přelakovaný. Ono tohle je ten starší nátěr, já se schválně můžu. Jo, vidíte, mám přesně proklikou 23.11. Akorát. Znovu jsem se koupil na 23.11, když se podíváte na 138, 105, 138, 121, 138, 101, 138, 121, několiká 138 a takovýhle čísla. Každopádně je v červeno-bílé, takže zůstal stále v těch barvách tenhle ten. No vidíte, tak to ještě zůstalo, to jsou ty starší barvy, dneska už se je v tý pruhovaný, v pidu, jako můžeme zdát ten nový vzor, který už tady máme, myslím, dva, možná tři, možná čtyři roky, teďka nevím, jak je to dlouho, ten čas docela letí. No, my si rozsvítíme, až na to pořádně vidíme. A jdem. Tak, do dnešní video jsem si ještě k tomu připravil speciálně. Počka, tak. Novou výstrahu dveří, která se v Praze používá. Tak, za kusí poslechneme. Tak, tady je naše nástupní zastávku, no já jsem se tam teda nal trošku jak prase, ale to je jedno. Tohle to je v té faceliftové verzi, jo, tohle to není ten faceliftovaná. Protože pražský dopravní podnik to má taky ve faceliftu, takže to máme i v OMSI. Tak. To hlášení tady bude trošku nepřesný, takže se zase omlouvám, ale to si myslím, že nevadí, že to už je detail. Provar Modřany, příští zastávka, nádraží Modřany. Tohle to si myslím, že už spíš patří k detailům to hlášení. No a co bude asi větší kousek, tak bude tady ta kolona, kterou budeme muset přečkat. Takže já tady zabrzdím, no a uvidíme se, až tohleto celý projedu. Tak, teď už to doopravdy projíždíme. Tak, teď už to bylo, teď už to s námi myslí vážně. Tak. No už taky na začátku trošku ztrácíme, ale... No, asi to nedoženeme, ale... A jistě to blbě dohání docela. Ale není to tak hrozný. Posledně jsem tady nabral se 10 minut zpoždění. A přijel jsem nakonec z 16, takže ono tohle to furt tak hrozný není. Jo a tady se úplně v normálním jako pracovním dnu se to blbě stíhá tady ty jízdní řády. Ono pokud jedete, když jezdí málo lidi, jenom si stavit na těch zastávkách na znamení, tak je to v pohodě, ale bohužel, když prostě na těch zastávkách na znamení stavíte, tak to nestíháte, logicky. Tak to prostě funguje. No a tady je to vždycky ještě ta druhá křižovatka, která občas maličko trvá. Teď to vypadá docela v pohodě. Tak.
Naštěstí nikdo nestojí u semaforu, že by na to zmáčknu před nosem, takže v pohodě. Tak, pomalu pojedu. Já si myslím, že tam bude, no tak to vůbec. A jako proč? Tady je zrovna na ten přechod, no. Já jsem to nechtěl vyjíždět. Je takhle, on si to zmáčknu přes Bluetooth určitě. Je mi to jasný. Tak, šup, šup, šup. Je tak dlouhá zelená. Dobrý, tak. Pomalu. Pomalu. Tak. Výborně. Těsně nám to naštěstí vyšlo. Tady se za nikdy životě nezastavoval, že ty pušty nemůže zastavovat ani teď. Jo. Tady je to prostě takový opuštěný trošku, bych to nazval. Samozřejmě na ní. Tady se mi to nikdy nepoštěstilo. Zastavovat. No to taky je pět ráno, jo. Už čtvrt na šest, takže. Nádraží Modřany. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka, obchodní náměstí. Ale jste opravdu podívali jízdní řád, to trvá 45 minut. Takže to znamená, že někde tady na Libuši bychom to měli teoreticky přerušit, jo. Takže uvidíme. Jak nám to vyjde na sídliště Libuše, uvidíme. Ono přeci jenom by to chtělo maličko dřív a nechat další ten druhý díl, protože nám jsme logicky ten začátek trval díl. Tak tady to vypadá dokonce na nějaký vlak, že by tady jel. A to je samozřejmě, se může stát taky. To je vlastně nějaký světlo. A teda vlak to nevidí. Tamhle. Jaj. Jasný, tak. Tak. Se proškrábeme. Jojoj, odbočuješ, jo. Já chtěl teda blinkr příště. Tak, tady je 50. No, zase tady se na to šlápne, takže já se zařadím za něj. Teď stihneme zajet na zastávku. Máme tady nějaký zájem, co by s náma asi rádi jeli. Taky samozřejmě vezmeme. Já už si to mačkaj, nervózně. Tak. Tak když přijede víc aut, tak se tam zařadíme. No nevím, jestli to teda stihneme odsud rovnou. Jestli to nebude na dva intervaly, no uvidíme, uvidíme. Tak jenem. Tak, mám nějaký 8 minutek zpoždění skoro. No, teď to stáváme naštěstí na 7. Počítá tu vzdálenost od zastavky poměrně daleko. Až, takže. Má se na to až tady po těch 8 minutách odklikne a bude mít nějakých 8,5 minuty zpoždění jenom. Obchodní náměstí. Příští zastávka na Havránce. Ten zadní má, chceme zase úplně napředu. Jenom tam teda moc nevědím, no. To jsem si teda úplně nejlíp. Ale to znamená podle toho vnitřního zrcátka nějak. Dobrý. Tak, to by stačilo. Tak jenom. No samozřejmě tady asi furt bude dost odlišností oproti tomu opravdovýmu Solarisu, co v Praze jezdí. Příští zastávka, poliklinika Modřany. A tohle to se aspoň trošku přiblížilo. Jak samozřejmě ono, já nevím, jestli jsem to na začátku zmiňoval, protože tohle jste zatím můžete pátý pokus o video, ty předtím zatím nevyšly, takže tohle to už by snad vítnilo. Každopádně,
vyšel od Iva Solaris Trollino, a to je trolejbus. My ho tady teďka mít nebudeme, já si ještě nějakou dobu počkám, až se to možná trošičku ještě víc dokonalý a pak to vezmu nějaký to video. Já myslím, že to je jako fakt unikátní věc, ale ještě se mi to kupovat úplně nechce. A zatím to tolik neláká. Spíš se blíží 349. Tu si ale asi taky kupovat nebudu a koupím si až 369, až vyjde. Můj odhad na 369 upřímně je buď, že to bude nějaký dárek na nový rok. Nejdřív. A tím, že taky konci měsíce má vyjít 349, takže tak to je vlastně úplně nereálný. Typnul bych si, že to vyjde třeba tím pánem spíš v únoru až možná. Takže v lednu to ještě nebude. Těžko říct, to už jenom záleží na tom, který to tvoří a nevím, co všechno je hotový a co není. Jasně, že chybí celá líbeznice. Ale co dále, to fakt nevím. Tak to je jenom 40. Furt. Takže tady to teďka moc nerozvalíme. Takže přijde ještě jeden proklatý semafor, který můžete na vlasu kus poždění. Příští zastávka, poliklinika Modřany. Kde doba červený opravdu 3 minuty, takže to je docela hnusný, jako. Takže tam, když nechytnete zelenou, tak je to fakt nepříjemný. A může to hodně zabolet, jo, jdu 50. To jdu pěkně rychle. Tak. Příští zastávka je na znamení. Ale to rozhodně není na znamení. Já myslím, že tady ty lidi přesně, že tady nefungujou. No, oni tady prostě nefungují na těch tom přechodu. Já nevím, co je tady s tím přechodem, ale prostě ty lidi jsou... A mě se zdálo, že dřív mé přecházeli. Jako byste měli jenom problém poslední dobou. Tak. Tady jsou takový ty klasický lidi, co chodí tam a zpátky. Jsou taky super. Klasicky. Tak. Jo. Tak teda nevím, je to přijíždění z pruhu do pruhu. Jsem možná zbytečně zjel brzo, ale to bychom asi jenom stihli předjet. A on se teďka docela rozjeli. V pohodě. Tak, nikdo vystupovat zatím nechce. No, ta online ta zelená není nějak extra dlouhá. A zatím je tam červená, což je docela dobrá zpráva. Takže by nám to mohlo teoreticky vyjít. No samozřejmě by tam zase nepřijelo moc auto, ale to je druhá věc. No teď je zelená, tak to rozhodně nestíháme. Oni mě tam ještě nerozjeli. Na co čekají, no dobrý, tak to ani teďka nestíháme. No vlastně to bylo hodně krátce, to může bylo ještě kratší. Tak, no a ten další už to naštěstí dáme. Určitě. Tak jo, my se uvidíme až na další zelený. Tak, konečně. Jedem. Toho to bylo hrozně 12 minut zpoždění zase. Uvidíme, třeba se nám to podaří nějak stáhnout. Oni možná chtějí jet s náma, a tady radši zastavím. Zdálo, že se možná vlastně chtějí jet s náma. Tak rovnou to zavřeme, ale. Tak rovnou tam dám blinkera. Pěra mě dobře brzdil, což se samozřejmě nestane, protože je to OMSI. Tak. No to je stejně červená, takže není moc kam spěchat. Což by oni mohli přibrzdit, že jo, protože oni si taky moc nepomohli teda. Což mi to docela dobře vyšlo. Libušského potoka. A nevyšlo. Modřanská rokle.
třeba ten jenom nebude chtít cestovat. No nechce, hele. Paráda. A to je jednodušší. Tak, předjedem. Příští zastávka, sídliště Modřany. Tak. Ano, samozřejmě to 10 a půlka, takže ono jako... I ta váha je určitě menší, tak tady si všechno s námi jedou, takže ty už zastavovat budeme. Je spousta zastávek, která na znamení. Dneska už ta tramvajová trať prostě pokračuje dál. Příští zastávka Levského. Než jenom na Levského. Ono samozřejmě. Tím pádem skončila 165, to už dneska nejezdím. Místo toho, že jezdí tramvaj z většiny části trasy. No a zbytek od Libuše nebo tak něco, tam kde končí ta tramvaj, tak tam začíná linka 154, která pokračuje dál. Teď to vlastně jenom prodloužená. Tak. Já mám určitě hrozně rád jízdy za svítání. Takže proto to i dneska máme. Jo, já mám furt to svíceno ve voze, já si říkám, že to je to, no to je úplně jiná na tohle. No toho mne lepší. Zastávka Observatoř Libuš. Tak, jo, tak tady jenom stojí, samozřejmě se ještě objevili. Tak jim teda ještě zastavíme. Když tak potom to už jej. Jsem si říkal, že ještě budou chtít. Tak vej, teď už je to dobrý. Teď už jsme si to srovnali, tak a jdem. Tak tady jsem hezky počkal, to je moc hodnej. Tak. Příští zastávka je Observatoř Libuš. Observatoř Libuš, příští zastávka, sídliště Libuš. Vlastně teď se vracíme už na starý úsek. Vlastně v nejnovější verzi nám přibylo, nebo v nejnovější verzi nám přibyly nový linky, ale v nejnovější verzi 165-ky byla ta linka právě prodloužená z Levského do Komořan. Ono v reálu ta 165-ka vlastně zdělá až na Zbraslav. To samozřejmě už kvůli jiný, tam určitě už ježdí jiný linky, že jo, kvůli tomu, ale... Nevím, která. To fakt ne, to jsem si nezjišťoval, jaký je to číslo. To tak. Tak. My už budeme asi na sídlišti Libuš. No a tohle si myslím, že fakt bude už stačit. Natáčím nějaký 26 minut. Plus toho samozřejmě nějakých možná 5 minut bude vystřižených. No ale zbytek jízdy si budeme moc nechat na příště. Sídliště Libuš, příští zastávka Jirčanská. Takže určitě si teď zaškrtněte odběr a zvonečík, aby vám další díl neutekl z téhle linky. Ojej, tak já to trošku zbrzdím, protože máme červenou. Kolika neviděla semafor, no. Budu muset odezírat z pohybu. Dobrý, teď. Tak. Tak, otevřeme dveře, no a to bylo pro dnešní díl všechno.
Já vám tedy děkuji za zhlédnutí tohohle dílu. No a my se uvidíme určitě opět dalšího dílu, takže odběr a zvoneček, aby vám to neuteklo. Mějte se krásně prozatím a zatím čau čau.